V současné době pokračuje stavební úprava, čili provádíme obnovu vnější holíce, čili fasádu, a celá oprava začala tím, že jsme začali rekonstruovat strop nad presbytářím a především nad lodí, kde tady v tom rohu byl kritický stav, protože byla vypadnutá klenba. Klenba v kostele je dřevěná a na ní, na rákusu, byla omítka, konstrukce dřeva pracovala, tím byla celá ta část roztrhaná na jednotlivé části a nastalo uvolňování omítkové vrstvy s freskovou výmalbou. Čili první fáze začala tím, že se v kostele postavilo dřevěné prostorové lešení, stabilizovala se klenba jako taková a postupně se prováděla restaurování těch nástropních maleb. Zakončeny to bylo v presbytáři a následovala další práce, že jsme udělali novou krytinu na věží a v letošním roce pokračujeme fasádou lodí a v příštím roce předpokládáme, pokud budou finanční prostředky, tak opravíme fasádu věže a dokončíme celou akci. Tím by vnější plášť a nejcennější část kostela navštívení Panny Marie Boskové byla skončena. Naše předprázdninová putování po okolí Semil jsme se rozhodli zakončit tady na Boskově. A sice proto, že jeho dominanta, poutní chrám Panny Marie Matky Hor, je nejen dominantou kraje, ale současně nositelem řady tradic, které k Semilsku neodbytně patří. Současně jsme na Boskově v momentě, kdy se přikročilo k další etapě, zásadní etapě, která ovlivní vzhled chrámu. Přikročilo se k sanaci omítky, začíná se postupně s pracemi od spodu, no a my se jistě ještě jednou na Boskov, tedy na opravený boskovský chrám, přijedeme podívat. Mnozí z vás si řeknou, že jsem se asi v tomto okamžiku zbláznil, nebo jsme založili nějaký jiný program do vysílání. Ne, není tomu tak, opak je pravdou, my se na Boskov skutečně nyní vracíme po roce, tak to někdy dopadne s natáčením, že se něco neodvysílá, no a vracíme se sem v počasí už poněkud horším, ale za sebou vidíme, že ta citovaná část boskovského kostela již v letošním roce opravená, no ale asi nejen kostelem žije Boskov. My jsme tady byli naposledy při mezinárodní šestidenní soutěži, takže pane starosto Stanislave Doubku, čím žije momentálně Boskov? No, Boskov teď jako každoročně žije jistě kulturou i sportem, a i obecní úřad vyvíjí různé aktivity na zkrášlení Boskova. No tak ta asi hlavní aktivita možná ne na zkrášlení Boskova, ale přístupu na Boskov spočívá ve stavbě nové silnice. Konečně jste se dočkali. No po asi 3letém jednání s krajskou správou a údržbou silnic a hlavně s jejím vedením jsme se dočkali toho, že do Boskova, spod Boskova se generálně opravuje celá silnice. Ani to by neměla být konečná fáze oprav silnice okolo Boskova, protože se připravuje rekonstrukce silnice spod Boskova na Cimbál a přeložení průjezdu koskama přes celý Boskov. No a my tady stojíme
nedaleko obecního úřadu a toho sálu, kde si my Semiláci dokážeme mnohdy u nás na náměstí přečíst, že se tady také odehrává mnohé, co je spíš věnováno té mladší generaci, a sice taková ta poněkud tvrdší muzika, tak jak na tom jste s tímhle tady? Tak jako již tradičně každý rok i letos proběhlo dost koncertů pro ty mladší, to znamená rocková hudba. Byl tady Divoký Bill, byl tady Arakain a nyní tady byl Halloween, kde bylo 6 kapel, jak z okolí, tak i ze Slovenska. No, my se teď takovou citací přeneseme trošku do minulosti. Takovou citací poněkud volnou byl údajně jistý muž, mýtický muž jménem Jelínek, který se svými 5 švestkami vydal směrem někam na Moravu. No a na jistém místě se rozhodl se usadit. Řekl, tady je těch mých 5 švestek. No a ty tamnější obyvatele to velice potěšilo a vzniklo takové rčení vizhovíce, tedy aby se tam ten člověk jaksi byl, aby tam byl více vnímán a viděn. No a asi tušíte, že takto vzniklo město nebo místo Vizovice, to souvisí s parohatými městy, a autorem té povídky byl pan Stanislav Hlava, ale my budeme tentokrát mluvit trochu vážněji, a sice o historii jako takové, nikoli o nějakých mystifikacích. A já vás asi trošku strestám otázkou, když se zeptám, kdybyste měl v hrubých rysech nějak charakterizovat Boskov. No, Boskov byl založen jako zemědělská obec v tom osidlovacím procesu ve 14. století, když ten pomezní prales od Kozákova na sever se začal osidlovat, protože vrchnost z lesu měla pramalý užitek, ale jakmile se ta krajina osídlila, že provádělo se to podle takzvaného zákupního práva, německy se tomu říkal Waldrecht, to znamená, že ti osadníci budoucí museli přijít vykácet les, někde ho i vypálili, od toho je ten Spálov nebo Žďár, ty vesnice, že Lomnice má také název od toho, že se ten les lomil, čili kácel, jo. No a na takto vykácené půdě začali hospodařit, samozřejmě nejdřív primitivními prostředky, s malou úrodou, s malými výnosy, a postupně se tou kultivací půdy zlepšovaly výnosy a i to osídlení se rozšiřovalo. No, my asi se nebudeme věnovat historii Boskova tak dopodrobna, ale já bych se přesto zeptal na nějaké klíčové body z jeho života. No, klíčové body, tak každé místo se chlubí tím, kdy je nejstarší záznam písemný, a to je vlastně také jediný materiální nejstarší doklad. A v Boskově je to k roku 1352 v souvislosti s vybíráním papežských desátků. Jo? A to se týkalo celé řady těch obcí, kde byla fara, protože všechny jsou tam jmenovány právě k tomuto datu. Tak, my jsme si říkali, že opravami prochází Boskovský kostel, již to trvá nějakou dobu, jde ve skutečnosti o několik etap, ale my se půjdeme podívat na památku docela jinou. Stojíme před památkou, o které by se dalo říci bez nadsázky, že její osud byl ještě před pár lety, jak se říká, spečetěn, protože chátrala u silnice dolů k Jesenému. No a na soklu čteme: nákladem Petra Jiříče, souseda boskovského, léta páně 1847. Petr Jiříč ovšem nebyl boskovský rodák, on se sem přiženil ze Zlaté Olešnice, ale tuto sochu pořídil v poměrně mladém věku, asi 30 lety, protože zemřel po roce 1890. Jo? A byl to člověk iniciativní, který také zřídil mlýn na Vošmendě, tady, jak říkáme, v Kopaněch. A z toho rodu jeho syn potom ještě s jedním sousedem boskovským postavili cihelnu tam, kde se dneska hraje fotbal. Na cihelném poli se tam říká. No a ještě bychom si asi měli něco říct o celém tom procesu záchrany a vůbec, jak se tato pieta dostala na toto místo.
No, pieta byla postavena tak, jak to bývalo zvykem při cestě polní, která náležela k tomu gruntu, a tak tomu bylo i tady, že postavili, zřídil asi v polovině délky té jejich polní cesty, zřídil ten Petr Jiřič tuhle pietu, a jsou tam svědci Petr a Pavel, protože on se jmenoval Petr Jiřič, že, tak k památce těchto svědců, kteří bývají uváděni dohromady, tak tam jsou i obrazeni. Její postavení samozřejmě byla věc nákladná na tehdejší dobu. Dneska bychom řekli, že by stále, já nevím, 250 tisíc možná, že? Takže on musel být úspěšným hospodářem, když si dovolil takovouhle nákladnou věc postavit. Stála tam až do doby, než ji poničila vichřice, která ulomila silnou větev z buku, který na ní spadl a poničil ji. Nynější majitel, který je synem matky, která byla rozená Jiřičova, tak ten se rozhodl, že tu sochu přesune sem na to místo k tomu jejich statku, k tomu hospodářství. Takhle jezdí na člunu po Boskovském jezeře sám velký šéf Dušan Milka. Dušane, my jsme byli teď svědky tvého ztroskotání, ba dokonce jsi tam utopil foťák trošičku. Co se tady momentálně v jeskyních děje? Budeme trošičku dělat nějaký úpravy drobný, a tak bychom asi na 14 dní chtěli jeskyně zavřít, aby jsme na to měli dost času. Budeme zároveň čistit a vypouštět jezero, a protože bychom potřebovali udělat pár záběrů i s vodou, tak je poslední čas na to udělat pár záběrů, takže nedá se nic dělat, prostě musíme na vodu. Tak teď budeme jenom zvědaví na to, jestli tam ty záběry budou s tím utopeným foťákem, čili hodně štěstí, ale já se ještě zeptám, my jsme tady s kamerou byli naposled tuším v zimě před 2 lety, změnilo se něco v zákaznickém servisu nebo v něčem, že byste nabízeli něco nového? Patrně se nezměnilo nic, nevím. Asi jsme tady byli naposledy a nebylo tady přístřeší pro návštěvníky. Hned vedle haly, protože začínáme prohlídku u mapy jeskyní a tam vždycky prostě návštěvníkům pršelo na hlavu. Takže jsme začátkem tohoto roku nechali udělat přístřeší a teď, i když je psí počasí, tak si lidi můžou se suchou a klidnou hlavou vyslechnout to povídání u mapy. No tak my teď budeme svědky tvého zázračného vylodění, pusť se do toho.